Jirko, tak na ty kulatiny. Dneska má Libor. Dneska má Libor? Tak několikrát ještě Jirko. Tak jo, no, tak ještě jedno aspoň. Kališku, po kališku, po kališku dáme, pak si zaspíváme. O kališku, po kališku, po kališku dáme, pak si zaspíváme. Po kališku, po kališku, živio, živio, živio. Naledí asi.